Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15 a strana 8, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej, spočítej a napiš. Prohlížej. Dominové karty, které se budou otáčet. Já si to ještě nejdříve nacvičím. Na čem? Na ošatkách. Prohlížím ošatky. Vlevo na ošatce. Dva banány. Vpravo. Jeden, dva, tři, čtyři. Banány. 2 a 4 rovná se 6. Ale co kdybych ty ošatky vyměnil? Na banány nebudu vůbec šahat. Jenom je vyměním. Takhle. Čili ošatka se čtyřmi banány bude vlevo a se dvěma vpravo. 4 a 2, ale na banány jsem ani nesahal. 4 a 2 rovná se 6. Pojďme to zkusit s jablky. 2 a 1, no tak to je lehké. 3. Vyměním ošetky. 1 a 2 rovná se také 3. Tak, 2 hrušky a 4 hrušky. 2 a 4 rovná se 6. Vyměním ošetky a s výsledkem se vůbec nic nestane. 4 a 2, taky 6. A ještě švestičky. 5 a 1 rovná se 6. Zkusím vyměnit ošatky. Na švestky nesahám. 1 a 5 rovná se 6. Skvělý. Tak, teď už tomu rozumím. A jdeme to udělat ne na ošatkách, ale na dominových kartách. Tak, červená strana levá 4 plus pravá strana modrá 4 plus 2 rovná se 6. No, a teď, jako jsme vyměnili ošatky, jenom to otočíme. 2 plus 4 rovná se 6. Já si myslím, že 6 a 2, 2 a 6 spočítáte také velice lehce, ale na co nám to bude dobré? No, já vám něco ukážu. Třeba příklad 2 a 10. To se někdo může pěkně leknout, že k tak malému číslu musím připočítat tak velké číslo. Ale když si vzpomene, že u sčítání můžeme použít ošatky nebo dominovou kartu a udělá to takhle. 10 plus je. No tak to je lehký příklad. To je 12. Tak on také bude vědět, že 2 plus 10 rovná se 12. Na tohle je to dobré. Takže si to koukejte dobře zapamatovat.